Často nám píšete dopisy nebo maily, co byste chtěli vidět, tak třeba Hňous nám napsal. No. S klukama jsme si říkali, že by bylo dobrý, kdybyste tam vysílali něco o fingrech. Jako fingerboardy. Oni jsou totiž skateboardy, snowboardy a fingerboardy. Tak na to se teď podíváme. Pokud rádi jezdíte na skateboardu, budete muset na podobné kousky přes zimu zapomenout. Jestliže ve vašem okolí není krytá rampa nebo park, budete se svým skatem asi zalezlí doma. A nebo si pořídíte fingerboard, neboli miniaturní kopii skateboardu. Hrozně mě baví modelářina. Rád si prostě, vždycky jsem se rád stepoval modely letadel, aut, všechny možné věci. No a prostě ze začátku jsem nějaký dřevo nebo takhle, neměl jsem k němu žádný přístup, tak jsem si všechno vyráběl většinou z krabic papírových. Nic jiného prostě nebylo. Všechno jsem lepil izolepou, průsvitnou, jakoukoliv, lepil jsem na to prostě různé nálepky. To je jenom prostě moje záliba. Já jenom řežu, brousím, lepím, sloukám do sebe hřebíkama, nic jako v tom nehledám za nějakou tu. Začal jsem s tím prvák, druhák, nějak ten přelov, takže to bude takových 5 let. Začalo to tak, že jsme vlastně byli se školou v Itálii na soustředění sportovním, no a tam vlastně prodávali ty bramburky. No a tomu vlastně se dostávali vždycky fingerboard zdarma, takže prostě jako všichni teďko hned začali si kupovat Pringles, že jo, a každý jich měl 10. No a nakonec teda jako jeden týpek se tam naučil olí, takže jsme všichni jak magoři jsme tam zkoušeli olí, no a vlastně z těch 10 lidí, co nás tam bylo, jsem byl vlastně jenom já, který se tomu věnuje až do teď. To je vlastně krabička, jo, tady prostě mám fingerboard, tady mám nějaký náhradní grip, samolepky. Po každý fingerboard, co se koupí, tak obsahuje náhradní díly, měly by tam být nějaký matky, šroubky, asi len bloky a samozřejmě nářadí šroubováčky malinký. Fingerboardy jsou vždycky s gripem, ale já je strhnu a předělám si je. A ještě já si nahybám tail a nose, protože mám rád, když je větší ten crank s tím olíčkem. Určitě je olí, ale vlastně od něj se odvíjejí všechny ostatní triky, že jo? Neumíš olí, neumíš vyskočit na překážku, neumíš prostě. Je to záhada, no, každý to říká. To máš zlopený, ty jsi úplně divný. Já nevím, no. Ale je to fakt jenom o tom takovém crnku a takový to vyhození na ty prsty a vychytat si nějaký ten, že jo, kopnout zadním a předním tahat. Jo, to si prostě musí každý nacvičit, nebude to trvat hodinu, 5 minut a bude to třeba trvat týden. No já jsem vždycky chtěl s velkým skejtem, no, nebo já nevím prostě jsem tohleto z toho a prostě furt jsem skákal jako magor a prostě furt jsem jezdil, cvakal, brousil různý hrany, lavice ve škole, penálu a furt jsme s kamarádem každou přestávku, nebo kdy to bylo možné, tak furt jsme s tím vydělali krávoviny, no. Pokud vás fingerboard zaujal, věřte, že se musíte vybavit velkou trpělivostí, protože nad mikroskejtem strávíte opravdu hodně času, než ho vůbec odlepíte od země. Když to uvidějí, tak aby se ho koupili hlavně a aby když dělají 2 skoky, tak aby je to nepřestalo bavit. Aby prostě měli tu trpělivost a prostě zkoušeli to dál a dál. Pak stavit si rampy a prostě dělat všechny možné věci kousky. Teď už se koukal jsem na net, že závody už druhý u nás v České republice, tak závody třeba, až že čím víc bude těch jezdců, tak tím víc těch závodů se třeba bude pořádat, že bude nával. A jak se na blbnutí s fingerboardem koukají holky, který mnohdy koníčkům svých kluků nefandí? Já si myslím, že to je úplně nejlepší hobby, protože ho může provozovat vlastně kdekoliv, že jo? Takže i když já jsem doma a teďka se připravuju na tu maturitu, tak on vlastně sedí u stolu a jezdí si tam. A já myslím, že to je fakt super. Zkoušela jsem se taky a dobrá záliba. Akorát moje maminka to nemá ráda, protože s tím ničí nábytek.